Thank you.
skutečnosti neudělal, tak jsem poprosil Danušku, nebo vím, že dělá nejkrásnější a nejlepší dortky na světě. A aspoň takový předkrm na ten nový koncertní cymbál máte tady. Tak, ježíte. Dobrou pozdraví. Až jako můj strejda říká, budete star a tlust, vězte, že vám zbyde tolik, co se teď naučíte. Takže učte se a buďte hodní a poslouchejte maminku a tatínka. Pro tebe takový speciální dárek, ale já jsem myslel, že to přijde později, ale tak ještě bych potřeboval získat tak pár minut času. Jak jsi dostal k cymbalu? Posaď se, dáme takový... Aha, pak jak jsi dostal k cymbalu a utrem. To je ten bombonek. To je ten bombonek, ona se mě bojí. A nebo, jak vás, co vy a Bela Bárto? No, když jsem byl ještě mlád a nebyl jsem star a tlust, potkali jsme se s Bélou Bartokem na pivu v New Yorku, zrovna se necítil úplně dobře, protože ty mrakodrapy ho tam tísnili. To je duch Bély Bartoka. A byl teda takový smutný, my jsme tehdy měli rozjednáno, že nám napíše koncert pro cymbál, ale protože byl velmi zarytý, jaksi autenticista, a prosazoval tedy, že cymbál není pravý maďarský nástroj, tak nakonec z toho sešlo. Přesto jsme měli velmi dobré vztahy, vypili jsme pár baněk spolu. Tady jsem ještě nevěděl, že umím maďarsky. No a zkrátka jednoduše můj vztah k Bélovi Bartókovi byl dán hned od začátku, protože to možná nevíte, ale je můj vzdálený strýc. Jeli jsme spolu do severní Afriky sbírat tam trnky a lidové písně. Já jsem mu je zapisoval, hlavně teda tu dokonale zvládnutou rytmickou složku, to určitě všichni magaři jak si teďka považujou za jeho práci. Já jsem teda si říkal, že zůstanu skromný celý život, ale dneska mě tak dojaly ty emoce, že jaksi jsem to musel vyjevit, takže pokud si na Wikipedii přečtete, že Béla Bartók sebral 3700 maďarských písní, tak je to vlastně jenom napůl pravda, protože 752 z nich jsem zapsal já. No a k cymbálu jsem se dostal proto... Potles! Výborné! No a skončilo, ten náš vztah skončil tak, protože jsme se pohádali, on mi pohanil moji domácí vypálenou slivovici, a to víte, já jsem na to haklý, takže jsme se pohádali a on se rozhodl, že napíše violový koncert a pak mu bylo tak špatně z naší hádky, že už se prostě nevrátil domů a bohužel teda zesnu v New Yorku. Já jsem si ještě zahrál v Carnegie Hall, tehdy jsem ještě tehdy hrál na cymbál, už si ani nepamatuju, na jaký nástroj jsem tam vlastně hrál. A vrátil jsem se tedy zpět a začal jsem postupně připravovat cestu paní profesorce dětské, aby tady založila tuhle krásnou cymbálovou kulturu. Takže děkuji za pozornost a doufám, že si mě dále budete všichni. Dane, já bych chtěl za všechny pogratulovat a jelikož jsme na Slování, tak bych se byl ohromně rád, kdyby se ti tento den vril do srdce a do duše na tu samozřejmě delší dobu, aby tě ovlivnil k tomu ten výhled, proto tě pozvu ven.
aby jsme si mohli krásně. A vás všichni samozřejmě taky, abychom mohli... Protože mám velmi takový zadek. Ale prostě pojď na ty výhledy. Můžete si prosím vás křípíte k sebou. Křípíte k sebou. Vemte Danovi přípitek. Ladí, vemu nějaký přípitek. Přípitek, já ti nevím. My už máme přípitek. Ještě něco, co jde vypoklit. Přípitek. Jo. Ta zkouška sirén, jo. Tak ty pěkně se kochej. Dane. Ne, to nejde to třeba. Pojďme stát ty večer. Dane, my ti chceme... Vždycké zdraví. My ti chceme věnovat to nejcennější. My ti chceme... Dívej se aspoň do očí, ne? My ti chceme věnovat to nejcennější, co může být, a to je prosím zdraví. A chceme samozřejmě tě ochránit od veškerých nemocí, které byste mohli vyšít. A nejhorší z nemocí je, víš teda... Antibartologie! Tak, prosím tě. Živio, živio!